Takže ahoj lidi, vítám vás u mého dalšího videa a dneska mám pro vás takovou soutěž. Nahrávám tady můj profil, kanál na YouTube, jo, LPS Michel, mám tu už 3 videa a jednoho odběratele. Děkuju Katce Matulový, ano. Tak, mám pro vás takovouhle soutěž od tuhle sadu, kde máme vlastně 2 motýlky a takovýhle kmen s kytičkou. Jo? A můžete toto vyhrát, když napíšete do popisku svoji adresu, dáte like na všechny videa a seženete co nejvíc různých lidí, kteří by mi dali na ten kanál odběr. A když seženete nejvíc lidí, já mám takovou aplikaci, kde vidím vlastně, kdo se tam přidal, a když napíšete, kolik lidí jste tam přidali a jejich jména třeba, tak prostě, když budete mít nejvíc, tak vám tohle pošlu. Jo? Tak. A s tím se chci s váma rozloučit. Takhle teda dneska zahajuju tu soutěž a čím víc tam přidáte, tím větší budete mít šanci, že vám to odešlu. Nebude se nic platit, je to prostě výhra. Jo? Tak jo. Teďkom příští týden budu nahrávat další video, kde mi zase dorazí nějaký velký balíček, tak se můžete těšit na další video, na další unboxing. Tak jo, tak si mějte hezky a zatím čau.